Ahoj, vítejte u podcastu Na jednom místě, kde vše najdete na jednom místě. Já jsem Verča. Já jsem Kuba. Kuba. Já jsem taky se zapomněl, jak se jmenuju. Jo, ježiš, a co teď? Zdeněk? Ty jsi byl tak nějaký pes, ty úplně. Kuba. Ahoj, vítejte u podcastu Na jednom místě, kde vše najdete na jednom místě. Já jsem Verča. Já jsem Kuba. Činta. A dneska se budeme bavit o filmu Záhada Blair Witch a celému lóru okolo toho filmu, o natáčení, přípravách na ten film a vůbec celým marketingu okolo tady toho filmu, protože si myslím, že to je jeden z nejlepších marketingově zpracovaných filmů vůbec všech dob. A popovídáme si o tom, řekneme si taky, který filmy pro nás, když jsme byli malí, byly traumatizující nebo nějak výrazný, určitě všichni taky máte nějaký takovýhle filmy v hlavě. Takže na tohle všechno se podíváme. Takže tahle série filmová, která v současnosti čítá 3 filmy, jsou teda od různých producentů, různých režisérů, s různýma hercema, ale ta série na sebe celkově zhruba nějak navazuje v těch filmech. Je tady asi 8 knih, několik her, v současnosti se připravuje 4. film, který zatím je ve fázi vývoje, takže uvidíme, kam se to pohne. A tuhle filmovou sérii vlastně začali prvním filmem Záhada Blair Witch, který byl natočený v roce 1997, premiéra filmu byla teda o rok později. Ale začala to dvojice Daniel Myrick a Eduardo Sanchez, kteří byli scénáristi a zároveň režiséři tady toho filmu. Oba chodili na filmovou školu na Floridu, kde se seznámili. Daniel Myrick byl střiháč, kameraman, ale dělal reklamy, hudební klipy a podobné věci. Eduardo Sanchez byl spíš nezávislý tvůrce, který dělal svoje první filmy. Jeho první film se jmenoval Gabriel's Dream a bylo to součást nějaký filmový školní práce. A v 90kách, kdy vlastně oni začali oba dva nezávisle na sobě přemýšlet nad nějakým formátem tohohle podobného filmu, tak vlastně, určitě si to pamatujete, filmy z 90, kdy po 80kové éře, kdy byly filmy s Arnoldem Schwarzeneggerem a Stallonem a tady těma hrdinama, co vystříleli celou vesnici a Ani jedna kulka netrefila. Přesně tak. Tak v 90kách přišly hodně do obliby filmy hororový, který úplně neodkazovali na ty původní horory ze 70. Hitchcockovských a tady těch věcí, ale měli vlastní, dá se říct, vývoj a započala tak trošku éra slasher filmů, což byl například Vřízkot, to si určitě pamatujete. A Halloween H2O, Tajemství loňského léta. Halloween H2O. Jo. Halloween H2O, takhle se to jmenovalo. Bylo to pokračování druhý nebo druhý, si myslím, že to bylo pokračování původního Vřízkotu, nebo původní Halloweenu teda. Nebo Tajemství loňského léta. A vlastně všechny ty hororové filmy tady v tom období byly jako přes kopírák, dá se říct. Byl to slasher, vyvražďovačka, záporák v masce, nevěděli jste, kdo to je. Tajemno. Přesně tak, tyjo. Popová hudba do toho moderní, která zrovna byla v té době. Ve filmech se často objevovaly budoucí další hvězdy, mám tady vypsaných pár hvězd, jenom z tady těch třeba 3 filmů. Tak ve Vřízkotu měli jedny ze svých prvních rolí Drew Barrymore nebo Courtney Cox. V Halloween H2O to byl Joseph Gordon-Levitt, který pak hrál v Batmanovi třeba, nebo Josh Hartnett z Pearl Harboru. A asi nejvíc nabušený film budoucíma hvězdama tak bylo Tajemství loňského léta, protože tam ve 4 hlavních rolích se objevily Jennifer Love Hewitt, která pak byla hodně známá v Americe, Ryan Phillip, který hrál toho Saladona a mrdáka na ženských středních školách většinou, Sarah Michelle Gellar, která hrála Buffy potom, a Freddie Prinze, který byl taky takovej ženský ideál, nebo dívčí ideál, spíš v té době. Já z toho herců neznám, ale to je asi spíš... Myslím si, že když nám tady potom Verča potom hodí jejich fotky, tak automaticky si uvědomíš, kdo to je. Neznáš, jo. Jo. To známý ksichty, ale neznám. Jo, přesně tak. Možná budeš znát pod nějakýma jiný, jako filmovýma jménama, než... Oni většinou hráli v těch, myslím si, že nikdo z nich nebyl, kromě Courtney Cox, která se proslavila nejvíce jako Monika v Přátelích. No,
No, Drew Barrymore je z Čádu andělků, že jo. Jo. A tak nikdo z nich neměl vyloženě hvězdnou hereckou kariéru ve stylu toho, že by byli hodně uznávaný za své role, nebo že by za ně dostávali nějaký ceny, ale byly to takový teen věci a byly jakoby hodně populární ve stylu té Buffy, prostě toho seriálu, všichni si to pamatujeme. Buffy přemožitelka úplně. Přesně, No a Daniel Myrick s Edwardem Sanchezem se shodli, že v té době se neobjevují moc filmů, které by měly hororovou tematiku, ale nebylo by to něco trošku odlišného, než jelo v té době. A tak se, jelikož oba milovali styly dokumentárních sérií a filmů, který vlastně byly ve stylu, možná bych to připodobnil i k dnešnímu true crimeu nebo nějakým nevyřešeným záhadám a takovýhle věci. A oba toho byli velký fanoušci, tak se rozhodli natočit něco podobného. A vybrali si k tomu příběh, který oni dva vlastně sami vymysleli o Blairské čarodějnici. Ten příběh je inspirovaný dalšíma asi 3 různýma historkama o nějakých čarodějnicích a prokletých místech, ale jelikož na to neměli prakticky žádný rozpočet, finální rozpočet celého toho filmu byl $25,000 a to ještě díky tomu, že se jim podařilo díky jejich konexím ještě předtím, než natočili ten film, dát 8minutový kraťas do pořadu Split Screen, kde ten pořad byl taková dokumentární série o nevyřešených záhadách a takováhle věc. Tam se jim podařilo získat nějaký peníze, tak díky tomu mohli natočit tu záhadu Blair Witch, ale rozpočet byl opravdu minimální a bylo to ve stylu, že věděli, že nebudou moc obsadit žádného herce, neměli žádný peníze na hudbu, i když měli vytipované písničky, které chtěli, aby hráli třeba v autě na začátku filmu těm hlavním hrdinům a tak na to neměli vůbec nic, kamery se museli půjčit, po natáčení museli vrátit, že se jim to prostě odepsalo potom z budgetu, že jinak by se do toho prostě nevešli, že to bylo úplně totální punk prostě. A jako hlavní 3 hrdiny do svýho příběhu si zvolili 3 postavy, 1 holku a 2 kluky, který jedou natáčet dokumentární film o Blairské čarodějnici. Do těch rolí obsadili 3 absolutně neznámí herce, kterými byli Heather Donahue, Joshua Leonard a Michael Williams. A oni byli jako nějaký herci? Všichni tři měli, myslím, vystudovanou minimálně nějakou, myslím, že jeden z nich měl vystudovanou večerní školu herectví nebo něco takového, a ostatní byli vystudovaní. Amatéři prostě víc. Ale amatéři, co hledali prostě svoje role a... Přesně. Bylo jim úplně jasný, že někde s tou svou kariérou prostě musí začít, tak vzali tady to. Heather Donahue, ta hlavní hrdinka toho filmu, potom v nějakých rozhovorech potom tvrdila, že když poprvé přijela na set na natáčení, takže jí trvalo nějakou dobu, než si uvědomila, že jakoby fakt je to reálný film a že to fakt budou točit, že když tam přijela, jak si myslela, že budou točit snuff, že podepsala jako smlouvu na něco prostě šílenýho, že vůbec nevěděla, jako o co jde, jak ten rozpočet byl prostě malej. Teď k samotnému natáčení toho filmu. Ten film byl natočený za 8 dní, což je dost rekordní čas i na takovýhle film, ale stihli za tu dobu natočit asi 16 hodin záběrů. A zajímavý na tom filmu je, že vlastně i tím, jak to bylo nízkonákladový, i tím, jaký vibe se snažili tomu filmu dát, tak vlastně všechny scény jsou točený těma hlavníma 3 hercema. Nebyl tam u toho filmu žádný kameraman, herci dostali základní výcvik v tom, jak se ovládá která kamera. Takže to bylo takový POV, jako jo. Jo, celý je to točený prostě z jejich pohledu a vlastně tenhle styl těch hororů se jmenuje found footage, ale v té době nebyl některý oblíbený, vzniklo pár filmů předtím, ale vůbec se o tom druhu hororu vlastně nevidělo, že ve zkratce je to vlastně nalezená nahrávka po nějaký události, která je potom sestříhaná do filmu. Ale ty hlavní režiséři měli jasnou představu, jak chtějí, aby to vypadalo a věděli, že jelikož oni jsou neznámí režiséři, ty herci jsou neznámí, tak to chtěli použít na vlastní promo. Takže
vlastně do toho filmu, v tom filmu není žádnej, na ten film nebyl žádný trailer, na ten film nebyly žádný ukázky z toho filmu, jako nepoužili jako nějakou tu vějičku prostě pro ty diváky, nepoužili vůbec nic, jediné, co udělali, tak založili webovky, který do dneška ty webovky fungujou, je to teda jakože webovky z roku 97, 98, kde ty webovky se nezměnily a je vlastně, na těch webovkách si můžete najít informace, ze kterých, když vy jste si v tom roce 97 ty webovky otevřeli, tak jste měli absolutní pocit, že ty 3 herci se opravdu natočili tady ten film a opravdu se ztratili a opravdu jsou pohřešovaní. Byly tam fotky od policie, byly tam policejní spisy, celý ty webovky byly založený na tom, pomozte nám najít tady ty 3 lidi, kteří se prostě ztratili při tom natáčení. Hodně k tomu přispělo i to, že ty herci neměli žádný scénář k tomu filmu. Jediný, co dostali, tak byl na začátku, dostali 35stránkový spis o té čarodějnici, který se museli naučit, aby vypadali věrohodně, že opravdu točí dokument o té čarodějnici. A veškerý dialogy a všechno v tom filmu je vlastně improvizovaný. Aha. Každý den ráno jenom dostali kompas, věci si museli tahat sebou a dostali... Takže oni si vlastně museli vytvořit svůj vlastní příběh. Nebo ne jako příběh, ale jakoby neřekli, co mají dělat, jako běžte tamhle. Ne. Jediný, co dostali je, kam se musí na konci dne, kam se musí dostat, že dostali nějaký bod, kam se musí dostat a tam ty herci měli jídlo. Aha. Aby měli aspoň jídlo prostě na ten den. A ještě režiséři trošku víc si s nima pohrávali, protože prakticky s nima nebyli v kontaktu, komunikovali spolu jenom přes vysílačky, aby oni měli ty herci celou dobu pocit, že tam jsou sami 3 jenom v tom lese. A režiséři jim třeba každý den z těch 8 dní jim dávali míň a míň jídla jakoby na ty místa, aby ještě více jakoby vystresovali. Když se natáčely scény, tak jim v noci klepali třeba se stanem nebo dělali zvuky prostě, aby je co nejvíc vyděsili. A oni neměli žádný kontakt jakoby s realitou prakticky. Takže v tomhle to bylo většina scén toho filmu, nebo drtivá většina scén je prostě absolutně autentická. Ty hádky, co tam jsou v těch filmech, tak to jsou autentické hádky. Ještě to trošku vylepšili tím, že ty postavy se jmenou stejně, jako se jmenou ty herci, takže to vypadalo ještě víc autenticky. To je dobrý, protože si nemusíš vlastně pamatovat jejich jména. Přesně tak. A při těch hádkách to působí prostě absolutně jako organicky. A film vlastně začíná bez jakýkoliv otvírací scény, bez jakýkoliv, že by tam napsali jména herců, nebo jakoby cokoliv, vypadá to jako absolutně legit dokument. Prostě rovnou k věci. Přesně tak. A na těch webových stránkách byly další věci jako notes tý header, kde měla svoje poznámky, který sepisovala a režiséři potom tam do toho připsali vlastně různý zápisky, aby to vypadalo věrohodně. V celém filmu se neobjeví žádný copyright, žádný odkazy na film nebo studio, žádný logo nebo něco takového, vypadá to jako reálně prostě, kdyby si 3 lidi vzali prostě kameru až to točit jakoby do lesa. Do toho film vlastně začíná tím, když jedou do té Blairské oblasti a na začátku je to vlastně jediná část, prvních asi 15-20 minut filmu, kdy vlastně dělají rozhovory s lidma z toho města, nebo z toho městečka, nebo z té vesnice. A režie tam nastrčila mezi ty lidi, mezi kterými dělají ty rozhovory, nastrčila herce, který zaplatili, který měli vypovídat něco v tom smyslu, jako že jo, to znám tady tu historku, máma nám asi zakázala. Jsem ho viděla. ale samozřejmě ty herci o ničem nevěděli. Ty herci o tom nevěděli, mysleli si, že to jsou reální lidi a sami nevěděli o tom, že ten příběh je celý vymyšlený. Oni je v tom nechali vlastně celou dobu toho natáčení, že ten příběh je reálný. I když byl absolutně vymyšlený. Tímhle teda bylo ustanovený takový ten základní rámec, co měli režiséři při natáčení. Samozřejmě během toho natáčení došlo, jak tu tak bývá u tady těch filmů, ke spoustě fuck-upů, že v tom filmu vlastně něco mělo být, ale díky tomu, že kamery celou dobu ovládali ty 3 herci, tak se to do toho filmu nedostalo, protože to nestihli natočit. Prostě ve filmu třeba měla být ta blairská čarodějnice na konci, byla tam postava v lese, která tam stojí, ale kameramanka prostě nestihla švenknout, nebo to zapomněla, jak byla vystresovaná. Dobrý by bylo, kdyby tam ta ženská stála pořád a vlastně celý den a ani jednou pěkně nepřišli, že by ji nemohli najít. Že byla schovaná někde prostě. Kde jsi čarodějnice?
No, takže... Takže jakoby vlastně v celém tom filmu tam nikdy není vidět? V celém filmu ta čarodějnice není vidět, no. Spoiler alert. Spoiler alert. No, tak ono to není ani tak spoiler, no. Ale s celým tím vibem toho filmu vlastně to do toho... A je to děsivý, když tam není vidět? No, ten film vlastně podle mě... Kdyby se to natočil dneska, ten film, tak lidi řeknou, že to je sračka. Ale když jako pak se na to člověk podívá tím okem toho, že to je natočený prostě v roce 99 a bylo to absolutně něco jakoby nepředvídatelného a ten lore okolo toho a myslím si, že bylo to hodně o tom, že dneska už máš tolik gore filmů a už člověk viděl prostě všechno v těch hororech a tady to bylo, že si člověk jenom představoval, co tam jako je, že se v tom filmu legendární scéna, kdy už prostě jsou tam 4., 5. den a prostě nemůžou se dostat z toho lesa a nevědí, kde jsou a najednou jim začne něco klepat prostě se stanem a slyší dětský smích prostě, nebo se zbudí ráno a mají tam voodoo panenky, jim visej prostě a jakoby nevidíš tam nic, žádného záporáka v celém filmu nevidíš, to jo. Takže v tomhle si myslím, že to je originální. Kolikrát tady ty horory, které se spíš hrajou jakoby s tou lidskou představivostí, jsou mnohem víc jakoby děsivější, než to, že někdo mu tam urvou hlavu prostě. To určitě podle mě, že ta psychika, že vlastně ty se vyschýzuješ úplně jako s těma vlastně tou atmosférou toho filmu a s těma jako hercema. Právě. A nikdo si vlastně nestane. Jenom se prodlužuje ten čas, než na tebe něco vyskočí, což to je ten strach, že jo. Každý hororový režisér vždycky o tom mluví, že to je nejdůležitější bod těch hororů, prodloužit ten čas, než na tebe něco vyskočí. Jako pak tím to končí, když je ta lekačka, jako, ale to nekončí takhle to můžeš natahovat, jak chceš prostě. To možná ani nezačne. No a nakonec teda pomocí peněz vydělaných z toho kraťasu v pořadu split screen se jim podařilo teda ten film natočit. Začalo to, ta produkce následná a postprodukce začala vlastně tím, že ten film vlastně byl obsazovaný jenom na nějaký festivaly, podařilo se jim přes nějaký konex se dostat i na Sundance filmový festival, kde už vlastně začali tak trošku víc počítat s tím, že ten film možná bude trendovat a že bude hodně známý, takže už jako první reklamní kampaň na ten Sundance udělali, že vylepili po, nevím, kde je ten Sundance Festival, v Coloradu, myslím, že někde. Je to někde v Americe, no. No, myslím si, že v Coloradu. Někde v Americe. Prostě. Takže potom městě vylepili missing posters s hlavním hrdinama jakoby tady toho filmu. A 25. ledna 1999 byla první projekce tady toho filmu na Sundance filmovém festivalu a okamžitě firma Artisan koupila práva na distribuci za $1 milion. Okamžitě po uvedení tady toho filmu. A vlastně zajímavé na tom bylo, že ta firma Artisan neměla žádnej plán, jak s tím filmem jakože naložit do budoucna a i když získali ty práva na ten film, tak vlastně ty dva hlavní režiséři, ten Daniel Myrick s Rodem Sanchezem, tak vlastně pro ně dělali další marketingový tahy a promo, o který se starali oni, že třeba od té doby, co film byl na filmovém festivalu a věděli, že bude trvat třeba 3/4 roku, než se ten film dostane do kin, pokud se vůbec dostane do kin, tak podepsali s těma 3 hlavníma hercema smlouvu, že se nesmějí dalších 9 měsíců ukazovat na veřejnosti. Jo, jasně, no. Takže nesměli dávat žádný rozhovory, úplně vymazaný z povrchu zemského prostě. A dokonce byli na IMDb, což je filmová databáze, jako je v Česku CSFD, tak v Americe IMDb. U jejich profilů, když jste si je rozklikli, tak tam bylo missing, presumed dead, že jsou pravděpodobně mrtví prostě, že se pohřešujou. A oni potom vlastně natočili i dokument asi 3 měsíce potom, kde dělali rozhovory, což bylo s hercema, ale ty herci hráli rodiče těch hlavních hrdinů, kde vypovídali, jak je to hrozný, že nevědí, co se stalo s jejich dětma. A skutečným rodičům těch herců dokonce chodili domů dopisy a lidi jim volali a jakoby vyjadřovali jim soustrast prostě a nějakou podporu. A ty rodiče jim to prostě nemohli říct těm lidem, protože byli pod smlouvou ty jejich děti. A bylo to úplně... Hlavně by to viděli ty rodiče, že
hrál něco takovouhle roli, aby což hodíš a pak jí přijde dopis s upřímnou soustrás. Jo. Si pak říct, vlastně další část toho proma bylo, že pravděpodobně pro jeden z nejznámějších amerických kanálů, což je Sci-Fi Channel, tak 6 měsíců po premiéře toho filmu na Sundance, 2 měsíce před filmovou premiérou, tak ještě udělali dokument, který se jmenoval Curse of the Blair Witch, který mapoval jenom tu historii a byl samozřejmě absolutně vymyšlený. Celý ten dokument měl 50 minut a byl absolutně vymyšlený, hráli tam herci, ale znova to podpořilo to v těch lidech, tu představu toho, že se to opravdu stalo, že je to opravdu reálný. A já se pamatuju, když já jsem byl malý a viděl jsem to poprvé, bylo 9, 10, že jsme byli fakt všichni ve škole, tam se to podávalo jak pár pařmenů na DVDčku, a takovýhle ten úplně musíš se na to podívat, na tady ten film, fakt je to reálný, oni fakt umřeli, a bylo to fakt, fakt skvěle jakoby udělaný, no. A potom na konci roku 99, kdy byla premiéra toho filmu v červenci, jakože normálně v kinech prostě jakoby. Film šel do kin a herci měli ještě, myslím, že na 3 týdny nebo na měsíc byli součástí ještě té smlouvy, že se nesměli ukazovat na veřejnosti, ale bylo jim jasný, že to pravděpodobně prosákne na veřejnost, že ty herci jako... Takže první, co potom bylo, tak 3 týdny po premiéře toho filmu, tak Heather Donahue, která hraje hlavní roli, tak byla v Tonight Show u Jay Lena, což pro ně bylo taky úplně skvělá reklama, to bylo v té době nejsledovanější podle mě talk show, která v Americe byla. Tam už se to teda oficiálně jako provařilo, že to bylo vymyšlený, celý ten příběh, ale... A činta. To já jsem nevěděl, že nějaká Tonight Show ještě existuje, že nějaký Jay Leno existuje, to se byli v Česku, sem všechno přijde později, Takže to jim zajistilo jako další promo a nakonec ve výsledku v současnosti to dělá z rozpočtu $25,000 výdělek $240 milionů, což v té době to byl nejvýdělečnější nízkorozpočtový film. Každý dolar, který strčil do toho filmu, vydělal $11,000 v přepočtu zhruba, což je slušná částka. Z 20 máš 220 000 nebo kolik. To je pěkný. No a měli potom ještě nějaký jiný podobný filmy? Teda vím, že teďka jsem hodně odbočila, ale... Ne, super, jsem rád, že jsi na to navázala, ale kdybych měl říct podobný found footage filmy, který bych doporučil, kromě těch klasických, jako je Paranormal Activity, který vlastně odkazují taky trošku jakoby na tady tu historii. Teď v současnosti je hodně moderní filmy jako Unfriended nebo Searching. Na Netflixu to je jako Odebrat z přátel a tady ty. Jsou to filmy, které vlastně pracují tady s tím konceptem úplně stejně, akorát je to, celý ten film se odehrává na monitorech pár lidí prostě. A zajímavý film found footage točený ruční kamerou taky je Cloverfield, který je zase režíroval to J.J. Abrams, který režíroval Star Trek a myslím si, že Star Wars nový, myslím si, že ji režíroval. Okay. V té době ještě nebyl tolik známý a je to katastrofický film, ale je to found footage a točený ruční kamerou. Což to jsou ty filmy, které jsou inspirované tady tím. Od té doby found footage filmů je mrak úplně, od VHS třeba takovej kvalitní, nebo Pod povrchem z té Francie. V těch katakombách. Jo, podzemí. To je hodně hustý, jo. Což je vlastně na stejný formát úplně prakticky jako natočený, ale do té doby ty found footage filmy byly úplně okrajový žánr, jak nevím, čemu bych to jako dneska ani přiřadil. Že to vlastně byl jako zrod tady toho žánru jako celkově. Spíš si myslím, jako nějaká... znova to nastartovalo jakože tu lásku k tomu a teď je to takový, ty found footage filmy jsou podle mě taková jakože hodně indie verze filmů, že podle mě je to film, který, když seš natočit s partou kámošů, tak horor ve stylu found footage je nejlehčí pro tebe natočit. To je takový začátek, jako dobré. No, jo, přesně tak. A následně potom samozřejmě probíhaly další, možná dokonce byly i soudní spory, protože
Asi si dokážete představit, na co byly podepsány ty smlouvy těch hlavních herců, který absolutně nepočítali s tím, že ten film na tom vydělá $240 milionů, takže ty herci takže ty herci se nakonec to nějak vyplynulo, takže vím, že nezjistil jsem, kolik dostali ostatní herci, kolik dostali režiséři, vím, že ta Heather Donahue nakonec dostala $3 miliony z toho. Mezi 3 a 4 milionama dolarů. Nakonec ostatní nevím, podle mě to vyřešili nějak mimosoudním sporem, že se o tom ani neví, ale Heather Donahue byla vždycky taková ta divoká karta mezi tady tou 5 těch hlavních herců a režisérů, která, když vezmu 3 herce a 2 režiséry, tak ona byla jediná taková divoká karta, že jediná nezůstala u filmu, poslední film natočila v roce 2008, potom točila jenom pár nezávislých filmů a od roku 2011 vydává knížky o pěstování trávy a pěstuje trávu pro lékařský účely, posledních 13 let a píše o tom knížky. Ostatní ty herci, oba dva ty herci nikdy se neprosadili v žádném filmu, když si projedete na CSFD, tak všechny filmy, ve kterých jsou, tak jsou v modrém nebo v černém, prostě má to slabý hodnocení. Myslím si, že jeden se věnuje filmové produkci, aby se vůbec uživil. Ty režiséři 2 založili si vlastní produkční skupinu, protože filmy, které oni režírovali nebo k nim psali scénáře, tak jim vůbec nevydělávali. Jeden z nich, ten Eduardo Sanchez, napsal pár dílů Lucifera na Netflixu nebo Lovců duchů, jestli si pamatujete, ale to byl tak pík jeho celého života prostě po tady tom filmu. A i ty filmy, i ty díly toho Lucifera nebo těch Lovců duchů, když se na ně podíváte, kouknete se třeba na hodnocení na CFD, tak jsou jedny z těch horších prostě, co v tom byly. Že tady to byl takovej one hit wonder totálně, že se jim podařilo jako vymyslet tady ten koncept toho, že pustili tady ten film v období začátku internetu, kdy vlastně lidi pomalu ani nevěděli, 50% lidí nevědělo ani, co je internet prostě. A ty zprávy chodily tak jako úsečně, že vlastně nikdo nevěděl, co je pravda, co ne. Teď jsem to chtěl říct, že vlastně na tom internetu, nebo když jsi na začátek internetu, tak vlastně ty jsi tam chodil, protože jsi viděl, že tam je všechno pravda, nebo že tam jako budeš počítat s tím, že to je všechno pravdivý, není tak v dnešní době. Jo. Takže ty lidi prostě, když to viděli tu webovku, řekli, a teď se k tomu přidávali ty dokumenty a knihy o tom prostě psali, že to bylo absolutně propracovaný schéma. Myslím si, že to byl marketingově nejlíp zvládnutý film jakoby v historii. Nebo jeden z nejlepších určitě. To v dnešní době udělá, tak si myslím, že to je kazmovina. Jo, přesně tak. Ale vždycky budeš mít nějaký prostor, proto si to nějak jakoby ověřit. Už je to mega složitý. Proto si myslím, že ty filmy, oni natočili rok potom, myslím, nebo 2 roky natočili potom Záhadu Blair Witch 2, která neměla s těma hlavníma hrdinama a s těma režisérama nic společného. Jenom chtěli na tom nahodit nějaký... Přesně tak. Klasika. Ty režiséři sami řekli, že se jim to líbilo ten film, že není špatný, že vůbec se za to neodsuzujou, nebyla tam žádná zlá krev mezi těma režisérama původního a toho dalšího filmu. A potom vychází to zhruba, myslím, že 15 let potom, tak vyšel ještě další film, Záhada Blair Witch, která odkazovala na tu původní záhadu Blair Witch, ale je to, vlastně ten děj toho příběhu je, že mladší brácha tý Heather, která vlastně do dneška v tom lóru toho je jakoby missing, takže má nějakou že si zaplatí nějakou aplikaci, která mu sleduje na internetu vyhledávání jakoby jejího jména a najde tam nějaký záznam ještě nezveřejněný. Sní jakoby z toho Blairského lesa a dá dohromady partu kámošů a chtějí tam jet, že ji budou jakoby hledat. Ale celý ten film není to špatný, přidává to tomu lóru pár věcí zajímavých, ale ten film je spíš o laciných lékačkách prostě a už to není ten atmosférický film, jako je ten klasický film. No a tím se dostáváme vlastně k poslední části, kterou tady máme okolo tohohle filmu, nebo vlastně, co mě bylo 10 v roce 99, 9, vám bylo ještě míň. Mně byl jeden rok v roce 99. No, takže každý podle mě máme nějaký filmy, které nás traumatizovaly, když jsme byli malí, který jsme viděli. Já osobně mám tady to, podle mě to byl možná i první horor, který jsem kdy viděl, někdy v 9, v 10 letech, že to pro mě bylo těžce traumatizující, takže tady máme ještě další část filmů, který vás nebo nás dál traumatizovali. Traumatizují doteď. A traumatizují doteď, protože já tady mám třeba Jurský park,
což na první dobrou se nemusí zdát jako traumatizující film. Já přemýšlím, co znamená to traumatizujícího, jako ty dinosauři? Já jsem jako, mě bylo třeba 6 nebo 7 a já jsem měl jakože představu, že je to real, můj mozek to nezvládnu pobrat, že to není real a další 2 roky jsem měl noční můry z toho, že ty dinosauři jsou opravdoví a že tady přiběhnou do Pardubic, tyjo, a budou nás tady kousat a všichni nás tady snědí prostě, tyjo. Budou nás tady kousat. A můj táta mě s toho samozřejmě nechal a předhazuje mi to do dneška, už je to 20 let a on mi pořád si z mě dělá prdel, že si to pořád myslím, tyjo. No tak když jsme takhle u těch rodičů, tak pro mě bylo, já nevím, jestli to někteří z vás znají, ale mě když bylo asi 9 let, tak já nesnáším horory, já jsem strašitel, já se bojím skoro u všeho a když mě bylo 9, tak jsme jeli do kina, do Hradce, protože v Pardubicích ještě tehdy nebylo kino, jsme jeli do Hradce a vždycky jsme tam jezdili tak jako na blind a byl tam jakože Anděl Páně a pak tam byla Kletba bratří. A my jsme chtěli jít já jsem chtěla jít na Anděl Páně a máma, ne, jdeme na Kletbu bratří Grimmů. Mě to nezajímá. Dneska se zlobila. A já se bojím, já se budu bát. Máma, ne, nebude. A tohle byl zlomový okamžik ve vašem vztahu s mámou, tady to? To ne, ale jako pamatuju si, že jsem byla fakt úplně vyděšená, tam byly prostě záběry. Vlastně ten film, pokud si to dobře vzpomínám, tak je o tom, že tam je vlastně jakoby taková ta čarodějnice, ale jako Jeníček a Mařenka a tak. A ona unáší děti jakoby z té vesnice tam. A tam třeba jedno dítě prostě, vole, spolkne kůň. A je tam prostě záběr, jak to dítě se takhle hrabe ven, vole, z toho koně. A já, moje 9letá já prostě. Takže už si nikdy nešel ke koňům? No jako, jo. Hrál v tom Heath Ledger, takže to by sedělo jakoby do toho jeho lóru, tyjo, ve filmech, ve kterých on hrál, tyjo. Já myslím, že je to špatný asi film, ale už já si myslím, že je docela oceňovaný, jako že... No ale bylo to fakt jako, bylo to opravdu strašidelný, jako, nebo pro 9letýho člověka, asi pro 9letý dítě, jako jo, no. Každopádně nejsem moc ráda za tady tu zkušenost, ale bohužel ji mám, ale to se nedá dělat. Pro mě hodně traumatizující bylo třeba ještě Věřte, nevěřte, ale stejně jsem se na to vždycky koukala. To teda vůbec nevím. Pro mě taky, no. Jako to bylo hrozný. Některé ty díly byly fakt jako byly děsivý, ale že by byly traumatizující. Kam viděl jsi tu masku? Ten díl já si nejvíc pamatuju, jak tam bušil ten děda do trubek v té škole, nebo kde jo, to si pamatuju. A to pro mě bylo takový jako nejvíc, tak dlouho, a ty lidi si to pořád pamatujou, prostě ty díly, tyjo. Ale jakože mě to traumatizovalo, to ne, jako. Ta maska, podívejte se, jako mám husí kůži. Ta maska Verču děsí do dneška. Maska, já si masku asi nepamatuju. Ahoj, tady Verča, zrovna to stříhám a došlo mi, že vlastně bych se měla hrát tu fotku té masky, ale já prostě nedokážu jít prostě teď na Google a najít to a hodit vám to sem, protože prostě mě to tehdy fakt až tak moc traumatizovalo, že prostě nemůžu to sem dát. Prostě nedokážu to. Nezlobte se, ale tak to prostě je. Takže jestli vás to zajímá, tak si to prostě vygooglete, ale jakoby nedoporučuju vám to. Ať pak neskončíte jako já. Ona šla prostě, ten příběh byl docela debilní, ale tam šlo o to, že Borka šla ke kosmetičce, ta jí nějak prostě namalovala a ona jí řekla, fuj, to je hnusný, to se mně nelíbí a ta kosmetička jí jakoby proklela, že kdykoliv, když se podívá do zrcadla, takže se uvidí, jako, že je hnusná. A ono, jakoby ta story zase tak děsivá není, ale kámo, on nějak udělal tý ženský. Já jsem v životě neviděla nic děsivějšího než tohle, to je fakt, kámo, já ti říkám, že kdyby ses na to podíval, že by ses... No tak jaký máš ty traumatizující? No já asi jako traumatizující moc jich nemám, ale jako asi nejvíc, co v dětství jako mě nějak traumatizovalo, nebo jsem jako z toho byl špatnej, tak to bylo právě ten nekonečný příběh, jak jsme se tady pak i shodli. To je hrozný, s tím koněm, jak tam řve prostě na toho koně, ať neumírá, ať se snaží a takovýhle věci. To bylo úplně jako celkové umírání zvířat, to si myslím, že je numero uno, jako pro naší generaci, jako ten nekonečný příběh, to je úplně, to si pamatuje každý. To by bylo málo let a vidíš prostě nějaký úplně věkově stejně skoro jako nějakého člověka, co tak řve na toho koně a prostě tak je to úplně jako fakt příšerný. A asi nejvíc traumatizující bylo tohleto, a nebo Princezna Mononoke.
Ta je taky taková jakoby hodně creepy, nebo jak tam jsou ty duchové, ty lesní duchové, dělají tam ono to jako je takhle, že jo. A pak to s tím vlkem, ten hnízd, nebo co to je ten, To je ten démon. Vlastně no, ten démon. No, tak to je taky jako hnusný. I když jsem to viděla poprvé, tam mě bylo tak 7, myslím, tak jsem si vzala lihovku a jak ona vlastně, jak se jmenoval ten hlavní tak. I Takashi, ne? Možná. I taky, nebo no. něco takový, tak, tuk. A to, tak on mě Ishitak. Ishitak. Ishitak? Vašař? No to je... Dobrý, tak počkej, uděláme to. Ten hlavní vlastně typeček, co tam byl, tak on vlastně úplně hnedka ze začátku toho filmu žahne ten démon. A on má pak na ruce takový ty jizvy. Já jsem si vzala lihovku a se je namalovala, ty vole, máma mě pak vyzinkala. Druhý den jsem šla ještě, možná jsem šla ještě do školky, ty vole, jsem měla ve škole, že mě tam drla tu ruku kartáčem, abych tam neměla. Rejžákem pořádně, tyjo, pemzou a rejžákem, tyjo. No, takže jako z toho mám taky trauma. Ne. No a ještě jsme se teda zeptali našich fanoušků, jaký byly pro ně traumatizující filmy a dostali jsme tady Lvího krále od našich fanoušků, nám poslali, že to je taky traumatizující film. Zachraňte Willyho, což jako já to mám rád, ale jakože... Ale spousta lidí to má rádo teda, jakože ale ono to dopadne jakoby dobře, ne? Já už si to přesně nepamatuju. Já jsem to nikdy ani neviděl. Mě jako na tom fascinuje, na tom filmu, že jakoby natočili třeba jako 5 dílů toho Zachraňte Willyho. A že ta kosatka je tak blbá, že se nechá 5krát chytit, ty vole. Jakože nejednou, když už se zachrání, ta je tak blbá, že jí 5krát chytí a musí 5krát zachraňovat. Tyjo. Takže jako pro mě to traumatizující není. Pro mě je traumatizující ten koncept tady těch jakoby tady těch mořských vodních světech, že ty zvířata tam jsou prostě v bazénu. Jako nemají kam. Jako to je prostě úplně. Tady tě zbičujem, aby si splácla tady, tyjo, nebo aby si vystřelila míč, tyjo. Takhle budeš se točit, ty vole, nebo no, jasně, do kolečka. No, to je tak úplně... já kvůli tomu nenávidím zoo, takže jako pro mě to už je tady to moc, no. No nic, takže Lví král, jako když umřel Mufasa, to jsem měla těžký záchvat, no. Jo, ale to to by byl jakoby smutek, nebo jako že, ale že by mě to traumatizovalo jako třeba na celý život, nebo jako nějak na pár let. Jsme trošku přehnali. To, no, ale jako, že nevím, jako no, že to spíš jako tu traumatizující bylo třeba s tím koněm, ale jakoby takhle, nevím, no, to mě jako nepřijde. S tím koněm to bylo ještě takový, že on vlastně tam byl, že sám, prostě někde úplně v nějakým temným, prostě víš co, a jediný, kdo tam s ním byl ten koň a najednou prostě víš co, už tam, že to bylo, nebylo to úplně fuck up, jako no, nevím, kdo to vymyslel, ale trošku to vyhrotil. Takže můžete nám napsat do komentářů, jaký byly pro vás nejvíc traumatizující filmy vašeho dětství, nebo co si takhle pamatujete, nebo můžete klidně nějaký, máte oblíbený díly, věřte, nevěřte. Jo, přesně tak, no. Nebo taky vzala nahoru. Kdyby to byla moje máma, ale to nebylo to ještě nebylo zakázaný hlavně. Takže můžete se jakoby podělit v komentářích, můžete sdílet svoje traumatizující zážitky, my si to rádi přečteme, ať víme, že v tom nejsme sami. A to bude pro dnešní díl všechno. Okay. Děkujeme, že jste to dokoukali až sem. Dokázali dokoukat. A nezapomeňte nás sledovat na Instagramu, my máme i Twitter vlastně teďka, že jo? To je vlastně pravda. Máme i Twitter. Máme Twitter, takže nás tam... Nic tam nemáme, ale můžete nás tam sledovat, možná něco přidáme. Dejte like. A všechny ty věci, já jsem takhle ukázal. A všechny ty super věci. Pošlete nám nějakou lásku, díky. Ano, lajky, odběry, všechno možné. Vlastně máme Linktree víceméně všude, ne? Takže Linktree? Ano, Linktree. S LinkedInem. Ano, máme Linktree, linktr.ee / na jednom místě s jedním. Jsme na jednom místě s jedním skoro na všech platformách. Přesně, tak. Budete to tam mít v popisku. Tak jo. Co tady vykecalo? Už bychom to měli ukončit, už se vykecávám moc dlouho, nechceme vás okrádat o pozornost. Přesně. Mějte se krásně. Skálejte básně. Ahoj. Pa.